Tak já vám přeju všem hezký, dobrý den, krásné letní dopoledne. Chtěl bych vás přivítat nebo vám takhle zpovzdálí ukázat setkání s Martinem Dejdarem, který je vlastně tradiční zahájení školního roku. Sešli jsme se už po 13. Jeho tým osobností HC Olymp vždycky navštíví naší školu, se hraje přátelské utkání ve florbale a vždycky nám ten začátek školního roku hezky zpříjemní a hezky nastartuje. Tady ta spolupráce vznikla tím, že to je po 13, tak před 13 lety. A vlastně nastartovala se přes mýho švagra, který je hokejový trenér, teď momentálně hokejový trenér Českých Budějovic, Ladislav Čihák. Tak když Martin Dejdar natáčel seriál Poslední sezóna z hokejového prostředí v Liberci, tak Láďa Čihák byl vlastně jejich trenérem, který je připravoval na činnosti v tom seriálu, který tam byli nucený provádět na ledě. A takhle se k sobě dali dohromady. Oni potom jezdili pravidelně na soustředění do Liberce, protože tady měli nějakou vazbu, se postavila aréna. A my jsme vlastně tímhle s tím, když ještě jsem byl v pozici učitele, tak jsme poprosili Martina, jestli bychom se mohli přijít podívat, udělat si s ním nějaké fotky, děti, jestli by si s ním mohli popovídat. A Martin tenkrát mi říkal, že když jsme speciální škola, takže máme pošetřit kroky a že mu přijde za námi a od té doby vlastně chodí. Je to už 13. rok a jsme za to strašně rádi, jsme za to strašně vděční a to vždycky strašně fajn dopoledne. A teď jsem tam řekl asi 17krát strašně, tak doufám, že to Dominik nějak prostřihá. Tak my jsme vlastně na tohle místo jsme letos přijeli už po 13. a vzniklo to v dobách, kdy jsme vlastně začínali sem do Liberce jezdit na ta naše soustředění a člen jeden našeho týmu je v příbuzenském vztahu s panem ředitelem. No a slovo dalo slovo a my jsme se měli poprvé na takovou improvizovanou návštěvu. No a vlastně od té doby, takhle začátkem školního roku, sem přijedeme a my tady vlastně jsme na soustředění 5 dní. No a vždycky uděláme takovouhle akci a každý rok ta akce má víc a víc vlastně členů z našeho týmu, ale i zájemců ze strany klientů, což je úplně super. Hrajeme florbal a bavíme se, fotíme se samozřejmě. Letos jsme přivezli i nějaký dárky, že byla taková jako docela i zábava. A s účastí našich členů nikdy není vůbec žádný problém, dokonce někteří, kteří se nemohou účastnit toho soustředění, tak přijedou právě proto, jenom aby podpořili tady akci Jedličkova ústavu a zúčastnili se toho, protože všichni říkají, že jim to dává jako obrovsky pozitivní vlastně pocit z toho, že jednak můžou něco udělat a zároveň, že je vidět, že mohou jenom tím, že někam přijdou, něčeho se zúčastní, mohou pomoct lidem, kterým to dá strašně moc radosti do života. A to si myslím, že je základní motto toho dnešního dne. Vzájemně si pomoct a udělat hezký den a dát těm lidem nějakou takovou naději, že není nic ztraceného, i když se to mnohokrát tak zdá.